Kubo, dneska jste byli přivítat školáky tady na 12. základní škole v Kladně. Pamatuješ ty si na svůj první školní den? No úplně ne, co já si pamatuju jako první vzpomínku na školu byl zápis, ale jako ten první den, co jsem přišel do třídy, to si nějak moc nepamatuju. No. Co by si popřál tady prvňáčkům našim hokejovým? Tak především, aby je to bavilo a aby se chodili s úsměvem, i když vím, že zrovna pokaždý to nejde v té škole, že kolikrát, když vím, že jsem to nespomínal rád, nebavilo mě to, ale když na to koukám zpětně, tak to bylo výborné a myslím, že jedny z nejlepších let mýho života. Ty jsi byl taky součástí hokejových tříd tady na 12. Tak jaký to pro tebe bylo? Jaký byly vlastně ty výhody v tom spojení s tréninkem hokejovým? Tak mi se hlavně líbily ty sportoviště, jsou tady výborné sportoviště, co se týče fukovací haly a atletického stadionu nebo toho oválu, což jsem měl vždycky rád ten sport, tělocvik, na ten jsem se těšil. Šimone, ty máš ze všech hráčů, kteří tady dneska byli, asi nejblíž věkově k těmhletěm žáčkům, tak pamatuješ si svůj první školní den? Školní první den si pamatuju. Vím, že jsem se neděl se svým kamarádem a vzpomínám na to hezky, no, když potom už to nebylo zas tak dobrý ta škola, ale na ten první den vzpomínám hezky. A jak to teďko vypadá s studijní budoucností Šimona Jilínka? No, tak studuju individuálně, takže snad a učitelové mi chodí stříc, takže super, já jsem za to šťastný. Jaká je první vzpomínka nebo nějaká historka, co se ti vybaví, když se řekne takhle základní škola? Tak já mám ze základky hodně dobrý vzpomínky, hlavně sportovní, protože jsme pořád soutěžili. Měli jsme sportovní soutěže na školách, takže hlavně ten sport a skvělý kamarády jsem měl na základce.